Na trase Praha Karlovy Vary se může stát ledacos. Jedeš potvora. Jde u vás potvora vy z prostáku. Je tu hudba na přání. Dnes si námi všechno klape, v rytmu jediné. Láska. Oh, děkuji, pane. Kouzla. Dokonce i létání. Tohle už přestává všecko. Česká komedie Florence 13:30 ve středu v 20 hodin na CS Filmu.